Krásný večer. Mě k tomuto videu inspirovalo včerejší vysílání. Já jsem včera vysílala 7 kroků pro splněná přání. Řada z vás jste pravděpodobně byli u toho. Tady napřed praktická poznámka. Pokud jste u toho byli a čekáte na odkaz se záznamem, ke kterému navíc přidávám ještě PDF, kde je vše shrnuto, a ještě jeden dárek, jeden bonus, tak to teprve přijde. Budeme to rozesílat zítra. Pokud nevíte, o čem mluvím a zajímá vás to, tak já vám sem přidám odkaz, kde se můžete zaregistrovat a také získat záznam včerejšího vysílání 7 kroků pro splněná přání. A já jsem říkala, že k tomu dnešnímu videu mě inspirovalo právě to včerejší setkání a naladění s vámi, kdy se dívalo v jednu chvíli asi 700 lidí. A ono je to vždycky velká síla, když jsme v takovém propojení a sice každý v jiné části republiky, planety, ale jsme zkrátka ve stejnou chvíli naladění na ten společný čas. A já jsem vnímala, že je tam kromě naladění na tvoření, kromě jako chuti tvořit svůj život, takže je tam i velká dávka zkušeností, které zkrátka byly v tom posledním období velmi bolavé. Byly tam i otázky typu, co mám dělat, když mám noční můry, nebo co mám dělat, když si přeju, aby se ke mně vrátila žena, ale ona už je s jiným mužem a tvrdí, že je šťastná. A zkrátka to byly zkušenosti, se kterými jsem se setkávala v průběhu roku i v mnoha konzultacích. A vnímala jsem, že opravdu to bylo takové období plné bolavých změn, bolavých ztrát, nebo i takových jako dramatických, drastických emočních propadů. No a právě tomu chci věnovat dnešní vysílání, abych pomohla vnést víc světla i do těch chvil, kdy třeba procházíte něco náročnějšího. Co je vlastně to, co můžeme udělat, abychom se nějakým způsobem zastabilizovali a zvedli. Jednak bych řekla, že z části samozřejmě to, co procházíme, souvisí s námi individuálně a současně je tu i část, která nesouvisí nutně jenom s námi. Je tam vliv třeba společenského dění, stresu ve společnosti, astrologického nastavení. Takže tohle někdy pomáhá si i říct jako OK, takže když zažívám nějaké vnitřní turbulence, ono to není nutně jenom o mně, ale může to být i o tom, co se děje kolem. A známe to s počasím. Máme docela jinou náladu, když už je týden zataženo a nevysvitne slunce a vidíme pouze mraky. Máme jinou náladu, když svítí slunce. Máme jinou náladu, když je venku zima a my se pokaždé musíme hodně obléct a jakmile vystrčíme paty z domu, tak to tělo se tak jako zaktivuje a sevře trošku. A máme jinou náladu, když je horko a my jsme takový úplně jako rozpuštění a zpomalný mozek máme a tak dále. To jsou zkrátka vlivy toho prostředí, toho okolí, které nás obklopuje. A když jsme v nějakém období nebo prostoru, kde kolem panuje stres, strach, tak i na nás to může doléhat. Jo, že není to nutně vždycky jenom o nás, ale i o něčem, co je v tom prostoru, ať už společensky, politicky, astrologicky a tak dále. A někdy nám právě tohle uvědomění může pomoct získat trošku víc odstupu a trošku víc nadhledu. To neznamená, že by hnedka zmizely naše složité situace, nebo opravdu i jako bolavé situace a ztráty, když z našeho života někdo odchází, nebo kdy zažíváme třeba i nějaké útoky ze strany někoho jiného, nepříjemné jako psychické útoky, konflikty, kdy přicházíme o něco, nebo zažíváme ekonomickou nejistotu, přicházíme o to, co máme rádi, v jakékoliv podobě, jo? Prostředí, kde žijeme, nebo práci a tak dále. Takže tohle samozřejmě může vnést neklid do našeho prožívání. A co v těchto chvílích můžeme nejlepšího dělat?
Za mě ten první krok v té akutní fázi ztráty nebo bolesti nebo šoku je velmi důležité a zdravé. Dát průchod svým emocím, dát průchod tomu, že cítím smutek, dát průchod tomu, že cítím vztek, dát průchod tomu, že cítím nejistotu. A dát i průchod tomu, že mě opustí veškerá energie a třeba jenom tak ležím na gauči. Jo, záleží, jakou věc procházíte, ale větší životní ztráty mívají velmi silnou reakci a je to zdravé. Jo? Určitě bychom se spíš podivili, když by, já nevím, z našeho života odešel nějaký velmi důležitý člověk a my bychom mávli rukou a byli bychom dál veselí. Jo? My potřebujeme i uctít to, že z našeho života něco hodnotného odešlo nebo někdo hodnotný odešel. A ten emoční průtok v tom je přirozený a zdravý. Současně je i otázka, jak dlouho to trvá. Jo? Tak jestli jsou to dny, týdny, nebo měsíce, nebo dokonce roky, protože v určitou chvíli už pak přichází ten okamžik, kdy my se potřebujeme odrazit od toho pomyslného dna a znovu se zvednout, i když se na to úplně necítíme. A co pomáhá k tomu? Jo, tady je fakt důležité si uvědomit, že my můžeme naprosto jako reálně ovlivňovat a regulovat naše vlastní prožívání. A tím nemyslím potlačovat emoce. Jo? Někdy to slovo regulace emocí může vést k tomu, že my si řekneme, aha, takže to špatný, to, co nechci cítit, tak to musím zastavit a namísto toho musím cítit něco jiného. Jo? Místo smutku musím být veselá, místo vzteku musím být milá, ale tohle nefunguje. Proto říkám, že v první fázi je důležité uctít to, co prožívám, ale nesetrvávat s tím zbytečně dlouho. A určitě se v tom pak jako nepaptlat. Jo? Dovedete si představit, co myslím. Takový to, když se jako vlastně hnípeme v té vlastní bolesti, už to hraničí se sebelítostí, nejsme nikomu a ničemu užiteční, tak to jsou chvíle, kdy už je dobré to opustit a jít dál. A jak to jít dál může vypadat? Tady bývá hodně důležité, abychom si třeba i dokázali sami sobě dodat to, co potřebujeme a co. Já to ráda připodobňuji, když by někdo vám velmi blízký procházel něco náročného, co byste pro něj udělali. A řekněme, že za váma přijde kamarádka, že ji opustil manžel po 20 letech. Jo? Co smysluplného můžete udělat? Tak já bych řekla, že první krok je tam s ní být a vyslechnout jí a třeba jenom obejmout a podpořit v tom, že jenom třeba řeknete, vnímám, jak je to pro tebe těžký a jsem tady s tebou. Jo? Určitě jí nemusíte říkat, no to je dobrý, a to bude zase dobrý, stejně to byl debil. A jako taky to může mít určitou úlevnou funkci, ale to největší sílu mívá, když zkrátka dovolíme tomu druhému, aby prožil to, co se v něm odehrává, aby to sdílel a aby v tom byl vnímaný a přijímaný a pochopený. Takže je to takové láskyplné, jsem tu s tebou. A teď pozor, protože to samé potřebujeme dát sobě, když procházíme něco náročného. Jo? Je to taky takové láskyplné. Jsem tady s tebou, dávám na tebe pozor, můžeš si dovolit cítit, co cítíš. Mám tě ráda. Jo? Vlastně vůči sobě mít tenhle postoj takového laskavého vnímání, laskavého pochopení, laskavého přijetí. Což nemusí být jednoduché, pokud nejsme zvyklí tímto způsobem k sobě přistupovat, ale je to naprosto klíčové. A může nám to do života přinést obrovskou dávku úlevy a uvolnění. A bývá užitečné se také nějakým hezkým způsobem opečovat. A to může být, že si udělám doma příjemno, zapálím si svíčku, zalezu si do nějaký chundelatý měkoučký deky, udělám si horkou čokoládu a
naleju si do ní decku vaječního likéru. Jo? Něco, co je takovým pohlazením pro tělo a duši a současně co uklidňuje a uzemňuje. A znovu s tím laskavým, pečujícím přístupem k sobě. Tak to je taková základna. A pak také velmi pomáhá, když si dopřejete láskyplnou, laskavou péči i zvenku. A to může vypadat tak, že třeba jdu na masáž, kde se nechám opečovat. Jdu na kosmetiku, kde se nechám opečovat. Klidně jdu ke kadeřnici, kde se nechám opečovat. Ale pozor, to není takové to technické, šmrdlám, rychle, máme to hotový. I když je to, může být lepší než nic, ale ideální je, aby tam byla ta laskavá pozornost a péče. A takže nejde jenom o ten technický úkon, ale o tom, že vás někdo vnímá a opečovává. A i tohle může být velmi uklidňující, velmi konejšivé, velmi podporující, obzvlášť pokud jsme v nějakým způsobem třeba rozhození a křehcí a tak dále. No a pak, když se vrátím k tomu připodobnění, co byste dělali s kamarádkou, které je špatně, která prochází náročné období, možná byste jí pak taky řekli, pojď, půjdeme spolu někam. Pojďme spolu na procházku, pojďme spolu do kina, pojďme spolu mezi další lidi, a pojďme spolu na výlet, a nebo pojedeme spolu na dovolenou, pojď, přijdeš na jiné myšlenky, letíme do nějakého úplně jiného prostředí. A i tohle může být fajn, když uděláte sami pro sebe. Jo? Vlastně jako kdyby vy jste sami sobě byli ta nejlepší kamarádka nebo nejlepší kámoš a udělali pro sebe s láskou to, co byste udělali pro toho přítele nebo kamarádku. A pořád můžete vnímat, že mluvím o láskyplné péči, kterou dopřejeme sobě. A ukazuju vám to na tom, jak byste pečovali o někoho jiného, protože pro řadu lidí, žen i mužů, je jednodušší pečovat o někoho cizího a ne tak o sebe. Ale přitom i ta péče, laskavost, pozornost vůči sobě je velmi, velmi důležitá a je fajn i sám nebo sama sobě dopřát to, co bychom dopřáli někomu, kdo je nám velmi blízký, koho máme rádi a koho chceme podpořit. No a potom v období, kdy procházíte něco náročného, tak bývají i důležité takové ty věci. Jakože si uvědomíte, že ono to přejde. Protože ono to přejde. Protože všechno přejde. Tak jako když je zataženo, tak jednoho dne přestane být zataženo. A zkrátka všechno v našem životě se mění. A mění se i naše emoce, mění se okolnosti našeho života. A i když to může vypadat nekonečně, tak to zaručeně přejde a změní se to. A tohle je taky důležité si připomínat. A prostě tam hodíte tu myšlenku racionálně, protože je to pravda. A dovolíte si třeba být takový trpělivější a jenom vyčkat, protože na něco potřebujeme počkat. Něco nemůžeme zlomit ze dne na den. Tak jako nemůžeme chtít, aby poupátko rozkvetlo rychle, ale potřebujeme si počkat na ten proces, jo? Nebo semínko taky sklíčí pomalinku a nevyraší ze dne na den na to, aby začaly růst jabka, jo? Na to a tak dále. A takže i čas je důležitý. No a kdo mě sledujete víc pravidelně, tak jste mohli slyšet i jedno z předchozích videí, kde mluvím o předpovědi na rok 2023 v kontextu čínské astrologie, v kontextu přechodu do roku vodního zajíce, kdy my jsme pořád ještě v roce vodního tygra, který trvá do 21.2. a 22. teda první. A 22. 1. A pak už najíždíme do dalšího čínského astrologického roku, roku vodního zajíce. A ten má přinést mnohem víc klidu, mnohem víc pohody, mnohem víc laskavosti, mnohem víc jemnosti oproti roku tygra, který byl
tak jako tygr. Velmi razantní, velmi rychlý. Občas, jak kdyby vám zmizela pevná půda pod nohama, něco, co bylo stabilní ve vašem životě 30 let, tak se zbořilo takhle ze dne na den. Tak tyhle razantní změny ten rok vodního tygra přinášel. A viděli jsme to samozřejmě i v tom makroměřítku, že válka na Ukrajině, prostě věci, které se budovaly tolik let, tak najednou jsou zničený a během chvil. Ale tenhle efekt byl i v našich individuálních životech, i když jsme třeba nežili ve válce. Ale mohla to být válka osobní. A tak tyhle dramatické, drastické energie už teď pomalu opouštíme a vstupujeme do mnohem klidnějších, trpělivějších, laskavějších. Vstupujeme do energií, které přejí komunikaci, mezilidským vztahům a v podstatě se máme na co těšit, protože je to období, které slibuje ten oddech, který hodně lidí už úplně zoufalým způsobem potřebuje. A i když to nemusí být ze dna na den a i když tam pořád můžou být ještě vlny, kdy se něco dočišťuje a léčí se starší bolesti, tak máme velmi dobré výhledy. Pokud se k tomu chcete dozvědět víc, najděte si jedno z mých starších videí, ať už na Facebooku, anebo na mém YouTube kanále, kde to asi bude přehlednější. Tak to je můj dnešní pozdrav a zamyšlení pro vás. Budu moc ráda, když se podělíte i o to, jak vám to, co říkám, rezonuje, jaké jsou vaše zkušenosti, jaké období máte za sebou, jaké období prožíváte teď a cokoliv dalšího, co vám při mých slovech přišlo na mysl. Mějte se krásně a těším se zase na viděnou.